tady, Nessie, pojď sem. Tak, Nessie, dej pac. Tak, šikovná. Nessie, mrtvý pejsek. Tak, je šikovná. Nessie, a sudy, šikovná. Nessie, mrtvý pejsek. Tak, je šikovná. Ty jsi šikovná. Dej pac. Mrtvý pejsek. Tak, je šikovná, ano. Nessie, a sudy. Tak, je šikovná. Nessie, mrtvý pejsek. Tak, šikulka. Sedni, honem, sedni. Tak. A dej pac. Šikovná. Nessie, mrtvý pejsek. Tak, šikovná. To bylo dostatečný. A sudy Nessie. Tak, je šikovná, ano. Dej pac. Tak, šikovná. Lehni, Nessie, lehni. Tak, no ty taky, vy jste taky trénil. Fido, pojď sem. A sudy, Nessie. Fido, pojď sem. Nessie, sudy. Šikovná, ty jsi šikovná. Sedni. Tak, šikulka. A dej pac. Tak. Dej pac, Fido. Šikulka. Lehni. Fidošku, sudy. Sudy si, Fido. Tak, jsi šikulka. A mrtvý pejsek. Tak, je šikovná. Nessieku, sudy. Šikovná. Nessie. Mrtvý pejsek. Nessie, mrtvý pejsek. Mrtvý pejsek. Tak, je šikulka. Dobrá, ne?